Takže čau, zdravím všechny. Zdravím všechny. Tak. Kdo hrál? Gvor hrál. Invite nemá. Marvulík hrál. Invite nemá. Ahoj Nitrogu, hnedka jsem tam, dobře, jen večeři, jinak dal jsem like, díky moc, těším se, až se připojíš, jdu si pro pití. Čau Gvorve, já se jenom jdu pro pití. O to víku? To víku? To víku? On tady není. A jo. Čekej, já mu řeknu ani. Tak jsem tady. Halo, halo, slyšíme se. Je to tak. Jo, čau. Volíku. No, hej kámo, já jsem teďko, já mi teďko hrajem duo, já mám 10 HP, tak asi to. Já teď, až dohrajem, tak to jo. Tak půjdem. S tebou. Když tak se jenom neodpojuji. Hej, máš zaplej stream? Jenom si se můžu zeptat. Pomoc. Kdo? Jestli máš za playstream. Já? Aha. Jo, mám. Teď koukám na chat. Jo, tak počkej, tak já se připojím. Jo, jo. Ještě tam like. Jo, jo. Jo, Alky už se joinuje, super. Dobrý. Tak pak dáme rovnou ty. Z kvady asi, ne? Ne, ještě jen trok přijde. A ještě, jo vlastně. Hej, a ještě, já tady mám ještě toho Matyho. Jo. Jo, asi nemám ve frontech, mě se tady neukazuje. Tak ho, pořádej. Hej, já ho joinu do party, jo. No, počkej, já se možná k vám joinu, jo, já jenom potřebuji něco vyřešit. Jo, jasně, joinu se pak. Tři lajky, díky všem za like. Čekejte, já připojím toho Matyho, jo? Já jen budu do Game Channelu, jo? Jo. Tak nebo můžete tam jít, vy? Ne. Tak, aha. Pomoc? Ne. Když zajím do Game Channelu, až dohráte, tak se připojí. Jo. Zase zpátky do party channelu. Já řeknu, aby to... Schválně, kolik lidí z mých friendů má populár vibe, to je o to pro mě všichni, no. Vlastně. Can't take friend, what the fuck.
ale ej, nitrogu, nechápu. Jinak už tam hnedka budu, jasně, jasně. Tady ale já jim můžu tě ukázat. Mě štve, že nemám to výbakse. Jo. To 1200 za pickaxe, what the fuck? To je mega předražený třeba. A za dlouho se joinou ty ty? Nitrok píše jen za 3 minuty cc a tam jsem. To je přepal, to je o Nitroku, to je. Nitrok už to zapíná, takže v klidu, ten za chvilku přijde. Vulík hraje, Vulík hraje, tak asi dohrává hru, nebo já nevím. Jenže se mi líbí tady, jo, a jo, jo, a, okej. Trh píše, že tady bude za minutku. Dáme only up polyword. Já nevím, jakoby, pokud chceš, tak klidně. Dal bych only up. Tady je jeden docela dobrý, tak ho, tam, tak ho dáme. Až okay. Přijde Nitrok. Nitrok má rád only upy. Ten bude přímo nadšený, že bude hrát only up. Tam svící prasátko, to je nejlepší backblink. No ne to. Co ne? A já ho dám bez backblinku. Si dám tohodle. Já Matej už se připojuje. Super. Čau, Maty. Čau. Už jste dohráli dua? Jo, kámo, prohráli jsme. Ale kámo, já jsem vyfajtil, je vlastně duo. Hej, kámo. Oni byli jako ve trozoru, ne? A oni tam měli zeď, to jsem rozkopal a dal jsem tam svoji zeď. Oni tam měli okýnko, aby mě vyfajtili. Když aha. Někdo foukáte do mikrofonu, Vuliku, možná ty. Ejo. Takhle, už je dobrý. Já jsem jo. Pak dal vlastně, já jsem měl dva granáty, takový ty, taky ty vybuchovací. Ty jo, jo. Hej, dáte no. Tam teda skvady? A já jsem tam hodil ne, ne. Jim do už toho okýnka, do toho okýnka jsem jim to hodil a oni samozřejmě spanikařili, takže oni zavřeli to okýnko
A začali, a začalo to tam vybuchovat, takže oni na to umřeli. Tak tady je Yoshi. Okay, jo. Yes. Jo, dáme teďka tohle. Only... To je máš tam only... like, máš tam like. No. Máš tam díky like. Za like, díky za like. Nitrogu, jsi tady, a... ahoj. Je to on, jo, pana. Nitrogu. Tak nevím, mě to je. To Víku? Ano. Jenom jestli to... jestli bys dovolil, nebo jestli jako bys dovolil ukázat to locker. Jenom tak. Jakože mám ukázat locker? Mhm. Postřebuji. Jo, klidně. Tak a jestli ti to jen asi... Můžu otevřít pro je. Fanoušky. Hej, ale ať do rady ten... Ne, Nitro tady asi ještě není, já ho neslyším ani. Halo, Nitrogu. Kámo, ty máš mega najetej. Ty máš mega najetej, roka. Nitrogu, halo. No, takže tak. Tyhle skiny nemám a dohromady jich je 391. Co, tak moc? Kolko si do toho teda peněz? Ale to co? Cože, alky? Že kolko si do toho dohromady dal peněz? Netuším. Nepočítám to. Ale asi hodně. Netuším. No, tak kde myslíš? Jo, už tě slyším. Paráda. Jo, já taky. Super, Nitrogu. Zdraví tak tě zdravím, Nitrogu, ahoj. Já vím, no, to přečtu. Sorry, já jsem zdravím do chatu John Deera, ahoj, víte na stream. Díky za 5 lajků, je vás tady 7, takže díky všem, co tady jste a hoďte ready. Jsem se moc nepochutnal, ty jsem si myslel. Já ještě nemám ready. Jasně, nemám. Tady je. Je chce chat. Jak toxic alky. Nekecám. Já si srandu. Tenhle emote je dobrý, ten co dáváš alky. And this and na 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 to musí hrát chapter 1. Jo, ty čekal, že hraje od season 3 z chapter 1. A jo, vlastně. Jinak všichni, co jste tady nový, můžete podpořit to Víkovi na počítači, ale když tak nevím, jestli to víte. Jo, na PayPalu, je to v popisku streamu. Je odkaz, paypal.milomilotovygames.cz. Šetřím na nový počítač. Ej, Daně, ty teďka už streamuješ, ne? No, streamuju, ano. Yes, a jsem tady. Kde je vevedení? Nitrok, jak jinak Nitroku? Tak my už to máme na IT, ne? To víc, uvidíme, uvidíme u komína Nitroku. Jo. To je osudová část, jo. Ano? Vyběh jsem pozdě. To Víku? Ano? Co? No, jenom jestli se můžu zeptat, kdy se plánuješ odhalit. Jestli se můžu plánuješ. Nikdy. Já nevím, kde ho mám. A jo. Já nemám jí, nebo já nevím, kde jsou. Počkej, možná jsou. Jo, tady. Asi někdy až za dlouho hodně. Až budeš mít třeba, až budu chodit, až budu mít odchozenou celou školu. Jak střední, tak vysokou. Já mám o komín. Já asi taky. Mega, kdybych chodil s tebou na školu. Cože bys mega? Kdybych chodil s tebou na školu. No, to je úplně, jestli by si chtěl. Kam, pojď, že by? Dal jsi to? Jo. Mega. To vlastně nejsou checkpointy. No, to Víku. To nejsou checkpointy. Ty jsi spát? Podívej se, ale kde. Já nevím, kde jsi. Počkej. No. Jsi to neželen díl? No, když půjdeš zpátky. No, to nechci. Jo, já asi vím, kam jsi spát. Ne, tak dělám speedrun. Čekaj, já to obejdu. Čekaj, já to udělám. Dáme to chvilku, oši. Já na chvilku, pak půjdeme v boxy. Klidně dáme Andrea, ale jiný. Jako mě to mě docela baví, jakože. Jako já. Já bych spíš fajtěl něco. Hej, až spadnu, tak dáme něco jiného. Okay.
jsem dal, jakoby ty mě unlap, ale jiný. Já bych dal třeba a teď my všichni spadni. Nice. Já bych chtěl skvade teďko. Zachránil jsem se to Viku. Ale jo, jsou tady checkpointy. Nejsou. A jo, nejsou, já jsem myslel, že ty penízky jsou checkpointy. Já jsem se myslel taky. Sorry, jsem zpátky. Ale prostě mě to vždycky mám, ne? Mě to, jak mě to udělá, tak mě to až spadnu, tak dáme něco jiného. Já jsem spadl to Viku. A kdy dáme skvady, jestli jsou za to? Nevím, hele, nevím, uvidíme. Budem 4, hele. Je nás moc, no. Asi tak. Je nás asi 7 nebo kolik. Bohužel skvady v 7 neznám. Bohužel najdou, no. Team Rumble. Škoda, že, hej, já bych chtěl nějaký update, kdyby prostě přidali něco, kdyby mohl třeba hrát, třeba 7 hráčů. A tady bylo strašně málo týmu. Jako jo, ale hlavně, kdyby byl jeden, tak on nemá šance. Maně, skoč sem, takhle. Ne, nás, potom by mu to poleftovali tým jedině, šlo by to jedna vrce. Tam už po tom žebříku, tam jsou neviditelní. Což by byly moc velký přetlaky, teda, za mě. Sedm lidí, ano. Máte to ufalo. Hlavně by se vůbec nešlo dorozumět. No a vůbec by nestačily lokace, jako ty v lokacích by vůbec nestačily. Čau, grave nebo? Tak to nebo. Já dobrý žiju. Tak nežiju. Já nevím, kam mám letět. Musíš... Já taky ne. Musíš tam, tam na tu, na ten bar, tady, na ten barák, co má ty komíny, na ten oranžový barák. Nebo na ten balón. Nebo na ten balón, jak je Maty. Jo, tady za nás. Na jaký barák? No tam ten oranžový. Kam mám padat z té vody? Nebo na ten balón. Hej, já jsem tady baglej, pomoc. No, a jak se tady dostatem ven? To já jsem na pyramidě, Joši. Tak jsem se ještě nedostal. Musíš sprint. Tady jsem u místa, kde jsem chcípl na blbýho dinosaura. No tak hlavně už na ně neskákej. Protože mi někdo řekl, že se na ně dá skočit, že jo? Já nic. Já muzikant. No. Jako mě to docela baví. Jenom muzikant, ani to nebo. Nechcem dát spíš jakoby jiný. Škoda, že se tam třeba nedá snipit nebo něco, aby jsme to třeba... Nebo aby to není jako... Aby jsi to zkazil teammateům, že jo? Ty, kámo, mě odbouncnul ten. Ten týrač. On normálně bouncuje, kámo. Kdo? Ten dinosaurus? Ten T-Rex. Počkej, takže ty na něj si skočil, on bouncuje? Ne, on mě odbouncnul jakoby pryč, když se mě dotknul. No. Aha. Můžem pak jít nějaký jiný potom, on lap? Potom pojdem box fighty. Jenom až spadnu. A nemohli bychom ty box fighty na ty abilitky? Tak teď jsem klačen. Strašně jsem teďka klačený. Ne, podle mě jsou lepší ty boxy bez abilitek. Já vím, ale jakože zase mám vždycky nějakou superčku. Hej, a teďka... Spravím, že ti skáčí do řeči. Můžeme jít jenom ty minihry s těma mini... teda, ty boxfighty s těma minihrama nitrogu, víš? Že bychom dali private z těch 7. Můžeme, no. Mě by se bavilo vytvářet hru nějakou dobu. A co jsi říkal Nitrogu, že chce, jsi se něco říkal, jsem ti do toho skočil. Že pohodě, že to znám, no, že by se to mohli dát. To Viku. No. To Viku. Víš, jak jsi dělal tu, map, tu soutěž o Eminema? No. A jak tam bylo to fashion show, já bych si to hrozně chtěl vyzkoušet. Hej, ale kde jste? No je nás málo na fashion show asi. Kde to? No jako mohli no, bychom to dát třeba... Chtěli byste fashion show, Hoši? Jo. No, o gift. O gift to asi nejhorší, jen tak for fun. Tak for fun třeba. Spadl jsem, Hoši, tak. Já jsem taky spadl. Tak všichni musí jít prostě. A tady už je konec, nebo jsou jiný dimenze? Chtěli byste teda... Pojďte do lobby a dáme fashion show, co vy na to? Jo! Hej, kámo, já prostě... Máte skiny na fashion show? Máte do skinu? Jakože jo, já mám no. Jakože mám docela. No tak tady ten, nevím jak se, ten,
No, kde ten trénete? No, Alky, ten asi to je... A kolik dáme kou? Hej, Alky, kolik máš skinu? No, počkej, kdy se to kouká. 42. Kolik? 42. Aha. Tak to nevím, jestli je dobrý profession. Hej, dej tematiku, dej tematiku. A dáme to, co všechno dáme, dáme emote, skin a glider. Jsi dal nějakou pauzu, viď? Hej, a chce, hej, máme si vzít třeba letní skiny, zimní skiny, nebo... Počkej, ještě počkejte. Já nemám žádnej zimní skin. Alky, ty máš, počkejte, hej, ticho. Alky, ty máš 47 skinů, jsi říkal, jo? Nebo kolik? 42, no. Jo, máte někdo mít nějak 42 skinů? Já. Kolik? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, no tak. Jako mám hodně, tém, jako bych řekl, že mám docela dost tematickou. Já mám 113. Nevím, jak to udělat. Tak bychom to mohli udělat tak, že ten, kdo má nejméně skinu, tak bude jakoby hodnotit. Jako, a nebo my jsme, ale jakože já mám tematiku třeba nějaký agent, nebo vlastně něco takového superhrdina. A tak zase to víku, ty jsi jakoby tady to kápo, takže... No. Tak jako mohl bych si dát taky nějaký, že jo, to, nějaký skin kompo, že jo, taky bych si zahrál Fashionču. Tak my s Tavíkem tady máme, já a Tavík, myslím si, že máme oba dva nejvíc skinu, no, takže jako my bychom... Ale tak, Alky, chtěl by si hodnotit, jakože ty komba, jako kdo postupuje a kdo ne? Klidně. Ok, tak jo, tak dáme tam tu moji mapu, já ji tam hodím, z tý... A na to všechno vezmeš do pokoje. A bude to glider. Aspoň zaklepej, ne? A bude to skin glider. Já taky klepu na tvé dveře. Glider, jako... glider tam nebude. Glider ne. Jak se mutní, jo? Někdo tam mluví s někým, tak se mě to... Já si zatím dám no skin, aby jsme si tak mohli to. Klifku, já se dám no skin a to. Hej, tak ale poslouchejte. Bude se hodnotit skin. Backblink a pickaxe. Pickaxe, okej. Okay. A jakou tematiku, jako myslím... Můžeme klidně hodit emote, to si pak vyberete v té mapě, tam jsou ty převlíkací buďky, takže já pak řeknu nějakou tematiku a vy tam hodíte, vy si to dáte podle těch... Podle těch buďků. Já si jako zatím dám dejte asi... Rady, dejte rady. Dejte si rovnou, nechceš rovnou fashion show. Ale já mám mapu na fashion show. No, tak jo. V kreativu. Jo. To ví, mám vlastní, víš? To ví, je velký level. Jo. Velký šéf. Kolik má to těch? Já vám řeknu, kolik mám skinů. Já si myslím, že my s Tovíkem, kdyby jsme bojovali proti sobě se skinama, tak možná vyhraje Tovík, no. A jich to trošku, no trošku, možná. Určitě. Jak bojovali se skinama. Od takový 100 navíc já máš, Tavíku. 100 navíc. 100 IQ? No, jo, skinu. Skinu nemám 100 navíc. Mám třeba 80 podle mě. 80 máš. Ty máš nějakých 314, ne? 19. No, tak to o nějakých necelých 70 asi. No, 391. Dejte rady. Takže bys možná, takže bys si vyhrál. Tam je Hulk, kámo. Toho mám já. Ale tak dáme jedno kolo, kde bude hodnotit to. Alky, sorry, si to řeknu špatně. A potom budu hodnotit já, jo? A nebo jako kdyby jedno kolo Alky, nebo... Tak. Počkejte ještě, jo? Na všechny, až tady budou. A až tam vejdete potom, tak hlavně nic neníčte, jo? Ať to pak nezůstane. Hej, já jsem se tam ještě ani nenapojil, kámo. Já vím, my čekáme tady. Dobrý, jsem tady. Počkej, jsme tady všichni, 2, 4, 5, ještě někdo. A kolik nás je? 2, 4, na 11, 5. Ne, ještě ten Vulik. Jo, Vulik, máš pravdu, já jsem nepočítal sebe a jo. Počkej, já tam ještě nejsem.
Čekáme, čekáme. Jo, už tady je. Ne, ale jako nejsem na kleště. Jo, ještě má. A teď. Kam teda jdeme? Tak, pojďte všem sem do tohohle portálu všichni, jo? Okej. To je úplně jako přesně, tvoje. Tak, a stůjte, nic neníčte hlavně, jo? Nic neníčte. Já chci takový to, aby... Počkej, kolik... Jsme tady všichni, jo? 2, 4, 6, dobrý, takže startuju. Tak. Každý si skočte do té jedné převlíkací kabinky. Kromě Alkyho. Alky, pojď za mnou, já ti ukážu, kam máš jít. Já už tam jsem. Jo, tady půjde. Pojď sem, tady. Tady proběhni. Tady si otevři bednu. To si vezmeš věci na... Aby si mohl ukazovat třeba jakože vystřelíš tam, že jako ne. Tady jsou ty, kteří ne. Tady jsou ty, kteří ano, jo. A tady půjdou po ty a ty budeš stát tady a hodnotit, jo. Tak, dej... Musíš říct tam, ale... Jo, já vím. Tak Alky, dej, Alky, dej nějaký... Jo. Tak Alky, dej nějaký téma. Prvá téma by som dal nějaký zloděj, alebo nějaká, že se chceš vlupať do voltu prostě. Že si prostě takže jakoby přepadení, jo? Když to jo. Tak řeknem. Takže tak téma docela, přepadení. Tak to mám docela jednoduchý. To, jo, no. Ty vole, možná víš, co mám. Já nic nemám. Jinak neříkejte, hej, neříkejte. Hej, neříkejte, kdo jste, jo, vždycky jako neříkejte, že tohle jsem já, jo. Prostě to neříkejte, ať to Alky má nezávislý, ať neví, kdo je kdo prostě. Já už můžu jíst. Můžeš vylíst, jestli máš hotovo jako to a můžeš tam počkat. A hodnotí se skin, backbling a pickaxe. A emote. Emote, ok. Ale emote je až v druhém kole. Nejdřív se hodnotí skin, backbling, pickaxe. A potom ty, co postoupí, tak ještě emote se hodnotí. Přesně tak. Kam? A tak já ještě nemám. Dobře, ještě koho si dělat. A kdo už má, tak může vylézt a počkat na, až budou všichni. Jo. Ne, myslím, to je úplně... A bude ta glider, nebo ne? Potom asi, nebo nevím. Kámo, já nemám vůbec... Nebude glider ne. Glider tam není. Dobrý glider. No, a kde je v poho? Já nevím. Co se dá za pickaxe? Jinak Alky nekoukej na stream, ať nevíš, co si beru za skin. Nedělám se. Ať to je fér. Já se samozřejmě koukám. Klidně, ale neříkej co... Jak jsi disklad, jinak dostaneš kick. Já taky máš, proč máš toho skurtrupera? Cože? Proč máš toho skurtrupera? Ježiš, já nemám mluvit, ale nebudu už raději nic říkat. Takže ještě můžeme jednou... dát, že 30 sekund máte na to, aby si sem došli. Nedívej se, kam mám nejlepší to. Do toho, do menu. Takže ještě jednou tématika... Jo, nedívej se jako do escape'u. Ještě jednou tématika, jo, prostě... Přepadení. Aleky, přepadení. Vloupání, přepadení a takhle. Jo, já mám podle mě nejblbější, já mám podle mě nejblbější. Hej, dejte si jenom skin, backbling a pickaxe a emoty si budete dávat až další kolo, jo? Já se změním ještě skin. Já mám blbý emote, no to je. Emoty si budeme dávat až potom, jo? Co brab? Já nemám i skin, jakoby, takže... Tak dáme poslední minutu, jo? Poslední minutka. A hodnotí se i brab? Vrap ne, vrap se nehodnotí, to tady nemám. To můžu dát příště, můžu dát nějaký zbraně, no. Ať se může dělat vrap. A neříkejte jako kdo jste, jo, prostě. Hej, tady mají dva stejný skiny. Jo, no, jsou tady úplně stejný skiny, hejte. No to může být, ale záleží, kdo má hezčí kombo. Kdo má hezčí kombo, no. Tak, jsme tady všichni?
A 4, 15 tady, OK, tak jo, takže počkejte, pojďte za mnou, tady se seřaďte, tady se seřadíme, jo, takhle za sebou nějak, jo, a vždycky ten Alky řekne další a půjde a jeden vyjde a půjde na pódium, jo, tak můžete, tak první. Nikdo nezavřel dveře. Okay. To je docela fany, jak je nás málo, kámo. No, to je docela dobré. Takže, když vystřelí na zelenou, tak máš jít na zelenou. Dobrý, běž tak konce, teďka další. A jinak, Alky, buď taky jakoby přísné, jo? Ať neprojde všech pět lidí, chápeš? Aha, okej. Okay. No prostě tématika jsou to, že jo? Buď to může ladit logicky, nebo barevně třeba a tak. Jasně, a to bude mít jinou tématiku, tak prostě hold má smůlu, anebo... To tam může být. Já vím, měl přemýšlet, měl na to dost času. Myslím, že mě zastřelíš. Měl na to dost času přemýšlet. Pojďte další, Další, jděte. Já jdu vybírat za tím emolty. Ne, nechápem pro ten back bling. Pojď zatím jako do středu a podle toho jakoby, že nerozhodně zatím. No, to ti další. OK, další. OK, to je dost dobré. To ano. Okay. A, ještě je tam někdo, alebo? Ještě jeden. Okay. Pojď se pochlubit svým kombem. Okay, tady máme dva ramky. Oh. No tak můžeš, no tak asi. No, ty si asi dá. Takže ty si tady jdi stoupnout sem, to je na ten balkónek. Ne, yeah. Musíš jít po tý červený. Tady, tudy. Takhle, a můžeš koukat tady, jo? Tak, jinak já jsem postoupila, jsem byla tady rybička. Tak jo, takže všichni teďka pojďte zase do kabinek, kromě toho, co vypad, ty tam zůstaň. A teďka si dáme emoty, jo? Jeden tematický emote nějaký. Můžu Alky mu pomáhat? Ne, se můžeš koukat. Jo, počkej, takže máme, aha, jo. Nějaký tematický emote. Já mám jeden. Tématu vloupání. Že dáme teraz jinou tematiku, ne? Ještě teďka je druhý kolo. Teďka bude emote, jakoby, co bude sedět nejvíc. Mm-hmm. Já chtěl strašně jeden emote. Jak takový to, oh můj bože, já to chci, ale já nevím to, já to nemám. A dajte, že yeah. Já bych nám řekl, že je 3 emoty, že tady to má nějaký příběh. 3 emoty, jo? Tak můžeme. 3 emoty, jo? Já je potom u sebe budu chvíli hledat, jestli by to nevadilo. Já jsem hotovej. No, tak dáme díl času na ty emoty. Na ty emoty to je trochu jakoby těžší, ale... Kam se to vrací prostě zpátky, ty úplně zakličovaný. A musíme říct i tu tematiku. No. Tak můžeš jako převyprávět ten příběh prostě, víš jak. Tak já to řeknu. No. Prostě první začne tohle, potom začne tamto a třetí dokončí to, chápeš? Papa, já to tam nedal. A může to být trošku víc emoutů, aby to do sebe sedělo? 3 emouty, yeah. 3. Maximálně ale 3 je brej. Takže jenom 3. Banan emote, to je free emote. To. Zabiješ mě. Jinak i vy, co soutěžíte, jo, tak nekoukejte ani do tabu, ani vy, jo. Uděláme teďka s těma emotama a... Alky, ty vybereš nějaký dva favority. A pak všichni, co vypadli, tak budou jakoby hlasovat pro někoho. Komu se líbilo nejvíc, jako. Chápeš, teďka ty čtyři, tak z těch čtyřech vybereš dva, který se ti budou líbit nejvíc.
Nemusíš netka, prostě tam každý přijde, udělá emote, přijde další a ty pak na konci rozsoudíš, který dva postupujou. A pak na konci si půjdou stoupnout za ně nějak, ty si půjdou stoupnout za ně, za který jakoby hlasujou, že chtějí, aby vyhráli. A kolik jako bude to? Hej, to, pojď zpátky, zlodějko, nechoďte někam, kam nemáte. A kolik jako bude těch vesel? Hele, teďka dáme tohle a pak budu hodnotit já. Jo. A můžu pojďte všichni, co už máte to. Tak já to právě ještě hodnotit. Ještě jeden je v kamince, neříkejte, kdo to je, jo, jenom. Ať víme, jo. Já ani nevím, kdo to je, reálně. Tak pojďte, tak. Dobrý, už jsme všichni, jo? Tak, jo. Tak pojďte, začínáme. Tak první. No, pojď to tam půjdu, mě se odlagulo, nebo. Takže tři emoty, jo, máte použít tři emoty, nejlépe, aby bylo tematicky. Převyprávej příběh, a příběh můžeš jako vyprávět prostě. To je OP emot. Tohle je dobrý, kámo. Takový to, s tou cedí tamtou. Vadí. A tak čtyři, no tak. Teďka se ještě, chci, teďka, no. Teďka se ještě nerozhoduj a potom se rozhodneš na konci, jo? Takže se rozhodneš na konci, pojď, který dva. Takže já ti jako přebrávím příběh, jo? Takže vletěl jsem tam, po přestřelce si ze sebe vyklepu náboje. Potom si otevřu trezor na pohodu, no a pak mě chytili. No, pak jsem šel tady, to no. Dobrý, no. Šel jste vyloupit, jasně. Normálně, jo, jde si na pohodičku. Vidí. Jo, vidí to, ale jak si, že tam něco bylo, no ale bohužel tam něco bylo, tak nic nezískal, ale byl prostě stejně happy. Kámo, co to by? Poslední. Tady, takhle. Tady takhle se jde tam, k tomu trezoru. To trezému? Kámo, co to je? Potom, ticho. Tady to, já nemůžu najít. Tady roztáhne nějakou tu, aby mohl to všechny tím zabít. Posiluje, aby měl velký bicáky. A potom udělali oslavu, že vyhráli. Takže si to odpalili tu, no. Tak teďka se... Teďka se rozhodni, který dva. Jo, jinak tady ta zlodějka, co má ten plášť, tak byla... ještě připojím emoty zlodějko s pláštěm, ať víme. Takže, něčím vyhrožovala, takže, takhle to, že zabije. A vždy rozeznám mezi sebou. Tak, pak bum, ho zastřelí, au. Pak ho najdou policajti, takže jde do vězení. Takhle. A pak si jde sednout do chládku. Jo, a tady ta zlodějka tak bylo to, že přišel a otevřel truhlu. A jo, pak byl stejný happy. To je ano. Takže jeden postupuje tady ten, co s tou truhlou, a druhý postupuje kdo? Hej, čekejte, já se jenom otevřu. Stoupni si nitro, stoupni si sem. Zopakuje ještě ryby. Jo, ryba, takže. Jo, takhle. Takže naletěl jsem tam, byla tam přestřelka, takže vysypu kulky. Otevřu trezor. A pak naběhnou posily, který mě chytili. Hej, já budu muset končit za 20 minut. Okej. Okay. Asi vy dva. Okej, okay, tak jo, takže teďka všichni tři, co jste vypadli, tak jděte za toho, za kterýho si myslíte, že chcete hlasovat. A nehlasujte na základě toho, kdo to je, jo? Jako hlasujte fakt, co se vám víc líbilo. I skin combo, i pak ty emoty. A jděte za ně jděte, jakoby do řady, za toho, který se vám nejvíc líbil. Můžu ještě jednu emoty, tady to. Jo, klidně, takže prostě že jo, jdu si jo, pohodě, jo, to zrychlit trošku. Jdu si pohodě, trezoru, otevřu trezor,
Zjistím ale, že tam něco je, nějaká neplecha, tam je dá facku, že to, myslím, že, ale stejně jsem furt happy, protože jsem prostě ukradl zlato. A ukáž ty to Víku? Já jsem měl to, že po přestřelce jsem vystřelil kulky, pak jsem otevřel trezor a pak mě chytli posily. Ale to máte oba dva dobrý, ale tak... Tak se rozhodněte, to se vám líbí víc, tak za toho jděte. Tak šup. Já za něj jakoby, já tam za záda. Já pro mě přemýšlím, ale... Tak přemýšlíš to trošku rychleji, že tady nejsme tři dny. Já to už mám hotový, ale mám tu zlodějku. Okej. Tak jo, takže... Tři, dva, jedna, ty, takže vyhrála, takže, počkej, takže vyhrála zlodějka, gratuluju. Nice, děkuju moc, děkuju. Tak, teď jsem já po roce, dej mi zbraně, já jsem po roce. Já 20 minut jdu už k kamarádovi. Jo, jasně. Tak, ty už jdeš teďka, jo? Teda Vulíku, nebo kdo to říkal. Já jdu za 20 minut. Za 20 minut, takže ještě stihneme jedno kolo. Tak jo, takže tématika, co jsme mohli na to tématiku? Jsi těžký, jo? Ne, ale to potom hodně lidí bude. No to je vlastně pravda, no. Tak něco lehkýho, co dvě růby. Jo, něco dám, počkej, tématika bude. Ne, rad. Já si něco vyberu. Počkej, já si skočím do lokru jenom. A podívám se, co mám. Víte, co by bylo dobrý? My se poznáme i podle hlasu, by bylo dobrý, by jsme byli mutlí. Jenom to Vík by mluvil, to bylo ještě úplně. Ono většinou víme, kdo je kdo. Teďka to uděláme jakoby bez těch emotů na konci a uděláme prostě jakoby druhý kolo, že na jiný téma. Tak jo, už mám téma, takže... takže téma bude jídlo. Mm-hmm. Něco dobrýho k snědku. Ne, já nemám. Tak a pak jaký, až vyjdete, až si navolíte. Co? Jedlící. Jaký jídlo. Skin? Jídlo. Téma jídlo. No prostě nemá. Může to být jídlo nebo zvíře, třeba jako tygr a tak. Nebo no, nebo úplně, tak. No a kámo, ale počkej, než domluvím, ne? A až si navolíte skin, backblink a pickaxe, tak vylezete ven a v tu chvíli se mutnete, nebo nebudete prostě mluvit. Jo? To budu mluvit jenom já, ať nevím, kdo je. A otázka, takže může být buď zvíře nebo jídlo. Jo. Tematika zvíře nebo jídlo, ano. No jakoby zvíře, jo. Je to taková dvojitá tématika, zvíře nebo jídlo. Tak já se jenom dojdu odskočit. Jasně. Já už to teda mám. Tak, že jo, jíš zvíře, ne? Jako maso, no. No a tak, jo, no. Ej, chcete říct, co mám? Neříkej to. To se neříká. On tady ale totiž není, to ví. To je jedno. Proč to neříkej? Ať je to překvapení pro všechny. Já vůbec nevím, jestli se k tomu hodí. Když tak se to a musí to být třeba i jídlo pickaxe? Já už mám jídlo, já mám i jídlo pickaxe. Pickaxe, no i jídlo, no. Já mám i jídlo pickaxe. To je hrozně cool, kámo. Nemusí to ale ladit, jo? Může to... Nemusí to ladit, jenom musí to být jídlo. Jako barevně to nemusí ladit, jenom jídlo. Já si dám tenhle dance. Tak a vidím, že pět lidí je v chatu, takže všichni, co jste v chatu, napište nějaký téma do chatu, jo? Napište nějaký téma na příští kolo, napište nějaký téma, jo? Díky. A vy, co hrajete, tak nepište, jo? Ať to je fér. Jenom vy, co jste v chatu a nehrajete se mnou, tak napište nějaký téma do chatu. Kdo toto je, do kterého teď kopíkexu? Neříkejte to. To neříkejte, ani mezi sebou si to neříkejte, neříká, no. ať nevíte, jo, kdo vlastně. Co je. Hnedka až vylezete, už nemluvíte. Jo, ať nevíte, kdo je. Jo, u toho finálního prostě. Hlasování. Jo, teďka se už mám. Tak, kolik vás tam je? Už tam se všichni? Jinak to Víku nemusí to, nemusí to ladit. Stačí to jenom jídlo prostě, nemusí to ladit jako na sebe. Jo, buď to může ladit jako barevně, nebo to může dávat smysl. Jo. Jako tematika jako tematicky. Prostě. Jo, jakože budeš mít pickaxe jídlo, backblink jídlo a skin jídlo tak, a nebude to ladit, tak to je taky dobrý. Jsme všichni, takže... Ale samozřejmě by bylo nejlepší, kdyby to ladilo. Jste čtyři, jo? Tam. Jste tam čtyři. Jo. Takže jděte zase do té řady, jako minule. Ale mute, všichni mute. A všichni mute. Všichni se mutněte. Úplně všichni. A tak, a první, pojďte.
Pojď první, halo. Tak. OK, máme tady namakanou rybu, no ta by se docela špatně jedla, OK. Potom tady kokosový mlíko jako na zapití, chápu, a dortíky. OK, OK, to je dobrý, berem, dál. Další. OK, banánek, jasně. Ale to jsou věci od balánka ze setu, takže to je moc originální, takže sorry, ale ne. Není to originální. Další. Další banánek, to je nějaký banánový festival, koukám. Takže banán na zádech má nějakou, počkej, neotáčej se, já si to prohlínu. Na zádech nějaká mašinka, dobře, a tady zvíře, chápu. Tak ty tady zůstaň, ty pojď tady doprostřed a o tebe se rozhodnu až později. Pojďte další. OK, další banánek. A ten má teda hranolky na zádech, jasný, a ovoce. OK, OK, berem dál, jdi dál. To jsou všichni, že jo? Ne, ještě tady, OK. Takže ty máš... masa, ale nemáš backblink, kámo. Nemáš backblink, no. Banáňáku, pojď sem. Pojď tady vedle palačinkáče. Ty banány s tou pirátskou keksem, yes. Neotáčejte se, zůstaňte takhle. Ale jako, jeden nemá backblink a druhý zase to play naladí. Asi ten palačinák postupuje a ty ne. Protože tam mi nedával smysl ten backblink úplně. Tak, vy tři, tak jděte se převlíct a vemte si teďka tématiku, tématika tryhard. Tak a vy tři tady zůstaňte a počkejte prostě. Už? Už vypadnu? No, ty, co už vypadly, tak tady zůstanou. A tam ty, co postoupili, tak si teďka dají tématiku tryhard a já rozhodnu, který z těch tří vyhraje. A můžu třetí kolo rychle pak udělat já? Třetí kolo bych chtěl dělat já, to udělám takový speciálnější. PLS, protože já za chvilku už vycházím. To někdy přišlo, když tak. Nebo jo, klidně, tak jo. Tak klidně můžeš udělat pak třetí kolo ty, no. A musíš se vymyslet tématiku, jo. Tak já si jenom odskočím na malou, jo? Jo, jo, klidně. Tak máte na to 2 minuty, jo, na to kombo. Skin, backblink, pickaxe. 2 minuty. Tak zatím můžete psát do chatu, 9 lidí, zdravím všechny. Po fashion show dáme boxfighty, už jenom 2 kola budou, tady to a pak ještě Vulik bude po roce a pak jdeme boxfighty, pokud nás bude víc jak 4. Tak já se podívat, kolik vás tam je už. Jo, tady jenom jeden. Jo, tady druhý, tak ještě jeden. Ano, slyším tě. Jenom jedna věc, lidi tryhard jakoby nemají ty. Mám backblingy. Moc teda. No tak někdy jsou i tryhard backblinky. Ale jakoby ty, no nejsou spíš. No jsou, třeba slunečnice je tryhard backblink. Jsem tady. Tak klidně dejte bez backblinku, no. Klidně dejte bez backblinku. OK, tak jo, no, tak try hard a bez backblinku. Můžu si jenom jít změnit skin? Jo, klidně. Ale pak se vrátí, jo, a ne, aby se tam nepřimíchal mezi ty, co postoupilo. A musí to být jako, fakt to musí být, nebo to je jenom dobrovolně? Baťu, už jak mít nemusíš, nebo co myslíš teďka? No, já právě že ho mám. Můžeš ho mít, ale nemusíš ho mít. Jo. Je to jedno. Jsou podívat, jestli tam není ještě Jestli máš tryhard backblink, tak si ho dej. Jestli nemáš tryhard backblink, tak si nedávi žádný backblink, protože to je taky tryhard, jak někdo říkal. Ok.
Tak, už jste tam všichni, Joši? Dva jsme tady jeden. Dva, tak třetí jeden trošku, jej. Pojďte, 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 jo? A nemluvte, když vystoupíte z kabinky, už nemluvte. No to není ten třetí, to je ten, co nepostoupil, víš? Tak. Ty, co vylezou z kabinky, tak nemluvěj. Na se rovnou, ale... Tak, počkáme tady ještě na jednoho. Tak ti dal 2 minutky, jo? Poslední 2 minutky. OK, tak. Pojďte se sehradit zase. Jo, nebo tentokrát pojďte všichni tři sem a stoupněte si vedle sebe. Všichni tři a stoupněte si vedle sebe. Tak. A neotáčíte se, stůjte jakoby čelem ke mně. Takže jako první tady je Aura, OK. Tohle moc tryhard pickaxy nejsou, ale Baťůžek je tryhard. Potom tady je, jasně, zapomněl jsem jméno skinu, ale OK. Má backblink tryhard, OK. Pickaxy takovej mech. Potom je tady superhrdinka s lopatkou. No, takže. Ty nepostupuješ, protože se mi nelíbí ten pickaxe. A co s váma dvouma, tyjo? No. Tady to je superhrdinky, ale superhrdinky jsou tryhard, ale no. A co mi nelíbí a tohle. Ta katana je dobrá prostě, to je hodně tryhard. Katana. Ale nevím, tak... asi vyhrává tady ta, tady tenhle skin. Takže můžete říct, kdo to byl? Vitrok. Ne, nebo já nevím teďka. Kde je tady tohle? Typka? Já. Jo, fakt, kámo. No, zase já, no. Po druhý tu, jo. Tak jo, tak Vulíku, seš tady? Jo. Tak dej téma a budeš hodnotit poslední kolo, jo? Pak jdeme boxy. Čej. Já nemám tu postelku, protože nemám teda nic. Jo, já ti dám. Hej, kdo máte ty náboje? Kdo máte ty náboje z té pistolky a z toho? To, to má ten, jak se... Alky. Aha. Alky, máš náboje a máš náboje do toho, do díglu a tak, tak to jo, jo, přines. Jo, já mám mu dvě dát, já to dopřines, protože on to dropnul. Ty máš? Jo. Ne, on to dropnul. Jo, tady máš. Tady. Už něco dobrýho. Dobrý, jo. Tak si tam jde stoupnout. Tak a až vyjdete z kabinky, tak zase mute, jo? Jo, hlavně vyber něco, co je ve Fortniteu, jo, než vybereš... A ubírám okay, to? Tak třeba... Lego Ninjago. No, tak Vuliku, téma. Super hrdina, nebo prostě super... Super hrdinové prostě, jo? No. Jakože Marvel, DC a tak, jo? Nebo vzít třeba Spider-Man a takhle. Jo, prostě nějaký téma super hrdina. Okej, no. Jo, nekoukejte na stream, jo, nikdo, kdo hrajete. A pickaxe, backblink a skin, jo? Ano. Kámo, to je těžký. Jako docela jo, no, ten pickaxe mi dělá problém. Jestli to mě to vůbec nepodaří, jako, ale není jako pickaxe, který by se dal, jako je prostě... Ten pickaxe je nejtěžší, no. To se a nic jiného nemůžeš vzít, jako no ani epický rarity, nic, jenom prostě super hrdiny. Jo, super hrdiny, prostě jedno jaká rarity. No můžeš jako epický rarity, můžeš. Jo, jako... Jenom to má být téma super hrdinová, prostě. No tak dobře, no. A mají být tak je to jednodušší. Mají být edence. Cože? Jak chce on? Mají být edence. Ne, yeah. Na dance, no. No, nebo to je jedno. Protože jako k tomu bez danceu to je zdlouhavý moc, kámo. Jako jsou dance, nějaký bez dance.
Tak jeden, ale maximálně hoši, tak jeden už mám. Dance. Jo, dance je ještě. Hm. Jeden dance, no pak. Na konci. Koukejte se na můj. Je vybral glide. Jestli jsi vyšel z budky, tak už nemluvíš. Dance, jo. Hm. Kdo vyšel z budky, tak už nemluví. Kolik že nás je? Pět, že ano. A šestý hodnotí. Jak vůbec nic nemám. Na A není nás pět, protože... Na A, pátý hodnotí. Na A šestý. Dva, čtyři, pět a šestý hodnotí. Jestli tady jsou pět. Tady je pět. Teď tamhle ještě jedna se převlíká. Dobrý, tak. Všichni mut. A jdeme. Já jsem to chtěl všechny, tak. Tak tam všechny. Tavik, ale ty musíš komentovat, protože ty jsi prostě. Volik komentuje. Volik je porodce. Ten k tomu musí říkat věci. Tak co, můžem? Jo, Voliku. Může první. Hra hru s tím mývalem, já si nevzmatuji, jak se jmenuje, ale... Postupuje, jo? Další. Když tak říkej, jo, jestli postupuješ, nepostupuješ. Tady je další stejný skin. Má tady, má ten mravenec, to je asi to se Ant-Man hádám. Tam taky je, nevím z čeho, ale zatím pojďsem. Tak další. Další. Ještě emote ne, jo, emote až potom, až jíst. Nejdřív zase emote. To je Spider-Man, nebo ze Spider-Mana tento vím, to je z tý obvědí. To chtěl nevíš, čo je, ale... Tak zatím potom... Další. Batman. Zatmášť jeho. Asi jeho Pickax. I tak tento Spider-Woman, nebo nevím, jak se jmenuje, tak pojďte sem a budou hodnotit ti to. Jaha, mi se tady to, mi se tady lagnul chat. Tak pardon všem, jestli tady lagnul chat už půl hodiny, nečtu, jenom přečtu chat, jo. Zdravím Andro, promiň, fakt se omlouvám všem, že jsem, já vím, počkejte, já přečtu chat, prosím. Já vím. Zdravím Andra do chatu, omlouvám se, lagl se mi chat, nic se mi nezobrazilo z nějakého důvodu. Martine, můžeš s náma určitě? Boxfighty, ano, můžeš boxfighty. Hra se jmenuje Fortnite, Martino. Tak omlouvám se všem, co jsem nečetl v chatu, laglo se mi to, omlouvám se moc. Tak, můžeš pokračovat. Halo, ten Batman teda asi počítá. Sorry ty, pojď se. A teď, počkej, ještě další? Jeden. Další? Nic nechápu, ale bohužel je to téma super hrdiny. Ale ten je taky jakoby super, ten je taky jakoby super hrdina, jakoby chápeš. Hej, ta Spider na to není pryč, dobrý. Tak jako kdyby, tak ten... Hej, tak už to pojď udělat rychle, teďka si pojďte stoupnout všichni čtyři vedle sebe a prostě budeme házet ty emoty a pak rozsoudíš.
Jo, takže asi od... Takže začneme od Batmana, no, asi tak pojď, no, Batmana teďka. No, můžu hodnotit spíš teďka já. Je, yeah, sorry. Volik hodnotí. Tak, no, tak další. Dobře, dobře, nemusí se tady rozvracet další. Co to bylo? Další. Tak se rozhodně, kdo vyhraje. Tak jo, asi teda... Ok, nice, tak to jsem byl já, takže jsem vyhrál. Let's go. Okay, Čičí, pojďte tak boxfighty. Já musím ušít. Jo, jo, čau, čau. Tak zatím čau. Zatím čau. Čau. Okay. Čau. Čičí, ty končíš už? Jo. Hej, hej, já můžu až zítra, protože... Kámo, já jdu ke kamarádovi. To víku, jaká náhoda, že si dáš stejný skin jako já. Ty jsi měl taky Groota? Jo, jo. Aha, nice. Reálně, já nechápu, jak jsem mohl vyhrát s tím, že tam jenom řveš, když to bylo od Halka. Ale Groot taky řval ve Strážcích galaxií, tak přece měl tu scénu, kdy totálně zařval a úplně se všichni ho lekli. Jo, no, ale že jsem si řekl, hele, ten asi nevyhraje, podle mě, ale pak jsem si řekl, že ten, jak udělal taky to tu, takový to, jak udělal ten kříž, Wakanda, tak jsem si řekl, no. Ten podle mě ne, jako, že se k němu moc nehodí. Tak zatím čau. Co? Tak dík, ne, dobrý, fajně. Ne, jako sorry, ale jako to se spíš hodí. Já vím, já jsem chtěl ale používat na build emot, víš? Ten Groot má byl ten mod, ale tak ten jsem nechtěl používat. Ale je pravda, že to Vík měl lepší ten křik, protože ve Strážci galaxie tam řval, že I am Groot a takhle. Já jsem Groot a... Já mlím ne. Yes! Já jsem Groot. Kiknete ho, toho... Já nevím, jak se jmenuje. Kiknete to, jo, no, to byl dobrý. To. Kam to tam dává Rocket Racing? To tam dalo Rocket Racing. Dej si tam ty box fighty, ty minihry, jak to jsou. Já si tam Cypher PK. Tohle? Cypher PK. Minigame box PvP. Já si tam ještě jeho celý set. Kam to se lepice? Hej, nechci jít tady tady skin. Ten nejlepší skin. Kámo, jaký člověk tam dal auta? Já, kdo tam pořád nějaký dával pořád ty auta, hej. Kámo. Hej, dobrá, mi se to seklo, dobré. Kámo, mi se to seklo, lockroom, halo? Jsi tady? Jo, taky. Proč nemluví ten, to Vík? Doprči, já jsem mu tlej, sorry, Joši. Nedávajte tam ten Rocket Racing, jasný? Nechte tam ty dva jmény hry. Martine, můžeš s náma, ale musíš se mě přidat hlavně. Kliku mi se jak sekl Locker. Ale kdo to tam pořád dává? To asi kámo, kvůli tomu, že to mě dodával Rocket Racing. Já nejdo tam dával Rocket Racing, ale. Já tam dávám pořád ty mini hry PvP. Nechte tam ty mini hry, nebo fakt už ty. Už si nedávajte tam rozum Rocket Racing, jestli to seká. Tak. Tak nám nervá to víte kaziče. Tak díky všem, co jste dneska byli na streamu a uvidíme se příště, zatím čus.